Další novou funkcí Mergáda je změna velikosti písmen. Je vhodná zejména pro Google nákupy, které jsou na velikost písmen velmi háklivé. V případě, že váš feed obsahuje velká písmena jinde než na začátcích vět a v zaužívaném kontextu, například názvu firmy, organizace nebo produktu, vám bude feed s největší pravděpodobností zamítnut. Klienti, kteří měli například description psaný celý velkými písmeny, proto nemohli svůj feed použít. Vyberme si proto všechny produkty, jelikož naše descriptiony jsou napsány všechny velkými písmeny. Pravidlo si pojmenujme například description změna velikosti. Typ pravidla je změnit velikost písmen. Upravujeme, jak jsme si již řekli, element description a chceme, aby byla velká písmena na začátcích vět. Vytvoříme pravidlo, přegenerujeme a máme hotovo.